Mamo! Wow! To mám do prdele radost! A ten kousek těch sraček nakonec byl lepší, než jsem čekal. Protože to sračky nejsou, je to beton, je to tenký, vole. Jo, a takový ty, co tam opadají, tak to opadá, no, tak jako to, vole, to se stejně nebere, že jo. Thank you.